Takže já vás všechny vítám u čtvrtého tutoriálu pro hru Counter-Strike 1.6. V tomto tutoriálu si ukážeme, jak natočit ve hře demo, poté jako přehrát a v jaké složce ho najdeme. Takže my se budeme teda natáčet přes příkaz rekord samozřejmě. No, tak, hnedka se připojíme na server. Třeba sem. A ukážeme si to tak, že pokud by byl na serveru nějaký cheater a chceme ho natočit. Takže dejme tomu, že Darkston je cheater a chceme ho natočit. Tak, zrovna není asi, ale budeme dělat, že... Takže, otevřeme si konzoli. Konzole je vlastně, dal by se říct příkazový řádek nebo něco takového pro vaše... No vlastně příkazy, bindy a vše ohledně nastavení Counter-Strike. Takže my zmáčkneme středník neboli tlačítko pod escapem a tam napíšeme rekord. A poté dáme mezeru a dáme si jméno dema. Většinou se dává název dema podle hráče, kterého natáčíme, takže my natáčíme hráče Darkston, takže napíšeme rekord Darkston. Tak. Recording to Darkston.ren a už můžeme vidět, že se nám demo natáčí. Teď vlastně chvíli ho necháme natáčet. Ano. Tak, pokud vlastně chcete přestat natáčet, že už vidíte, že vlastně hráče už jsme jakoby natočili, tak napíše, opět otevřeme tu konzoli a napíšeme stop. Tady se vám zobrazí completed demo, že demo bylo teda dokončené. Tak, my už se můžeme odpojit ze serveru. Tak. A vlastně teď, když si chceme demo přehrát, opět otevřeme tu konzoli, tlačítko pod escapem, a pokud neznáme název dema, tak napíšeme view demo a stiskneme enter. Teď se nám otevře demo player. Tady vidíte normální, jako kdybyste měli nějaký CD přehrávač, tak úplně normální šipku, že jo, na spuštění, na stopnutí. Tak, my ale stiskneme na to a tady se nám otevře vlastně choose demo file, abyste si vybrali vlastně to demo, které chcete přehrát. Bohužel, když dáte load, tak vám to nebude fungovat, teda aspoň mě to nikdy nešlo, takže musíte do konzole napsat, jak máte tady napsáno, you demo, demo name, a pak se vám to zobrazí. Takže my dáme you demo, a naše demo se jmenuje, můžeme se tady podívat, myslím, že to bylo Darkston, že jo? Darkston.dem. Tak, dáme Darkston, a musíme tam přidat to dem, tu koncovku, jinak by nám to prostě neotevřelo. Tak. Tak, tady to je občasný bug, který se mi vůbec nelíbí. Takže pokud se vám toto stane, tak tak to pusťte nějak znovu a zkoušejte to, občas se prostě stane, že to prostě nefunguje. Tak, jenom tady jsem vám chtěl ukázat, jestli to tady ještě najdu. Jo, tady, playing demo from darkston.dem. Vlastně to vám zobrazí, že se demo přehrává. Takže Darkston, co jsem napsal špatně? Cože, blbost. Jo, já napsal rekord, pardon. Udemo darkston.dem. Tak, co vám bude přehrávat? Tady to se prostě stává, musíte tu demo šoupnout a jakoby spustit. Nebo ho celé takhle. To a pustit jakoby... Pustit jakoby od znova a mělo by to jít. Ano, už to jdem. Vlastně, teď se vám to demo přehrává, my jsme to měli takhle jakoby bublí. Pak teda, že jsem přijel z hráče na hráče, se to odbuglo. Vlastně natáčíme toho hráče. Tak. Tak. Pokud chceme teda zastavit přehrávání dema, zmáčkneme stop. Tady tu kostičku samozřejmě stop. A ještě vám ukážu. Samozřejmě úplně normální přehrávač. Je to úplně normální přehrávač, takže demo se dá různě přetáčet, šoupat, pozastavovat, přetáčet, koukejte, úplně normální. Tak, to by bylo všechno a teď už se jenom ukážeme, kde vlastně najdeme to naše demo v naší složce.
C-Strike pro Steam, non-Steam hráči, neboli hráči, kteří nemají originální hru Counter-Strike a mají staženou od někud, tak ti budou mít cestu vlastně v popisu videa, jak se dostanou do vaší, do té jejich složky C-Strike. Takže už můžeme ukončit a teď si ukážeme, kde najdeme tu naši složku. Takže teď už se vlastně nacházíme v tento počítač nebo počítač a hned si to ukážeme. Takže máme to na C-čku teda. C-čko. Windows 7, takže program files x86 nebo x86. Pak vlastně nalezneme složku Steam. Potom Steam a PPS. Pak váš přihlašovací nick, kterým se přihlašujete vlastně na Steam. Můj je teda Moon340. Potom hru, kterou máte, já jsem reinstaloval Steam, takže tady mám teď Counter-Strike. A teď, pokud máte Steam v češtině, tak to je složka C-Strike Czech. Pokud ho máte v angličtině, tak je to C-Strike. Já mám v češtině, takže to mám C-Strike Czech. Tak, tady jsou všechny vaše dema, nastavení, logo, spray logo a tak podobně. To jste mohli vidět už v jiných tutoriálech. A my si najdeme to naše demo ABCD. Darkston.dem, tady už ho vidíte. To je to naše demo, které jsme natočili. Pokud si chcete přehrát demo, které jste stáli z internetu, třeba nějaké skill demo profesionálního hráče, chcete s tou udělat nějaký movíčko, tak do téhle složky to vlastně přesunete, zapnete Counter-Strike a můžete přehrávat, jak jsme si již ukázali. Takže tohle je vlastně všechno. Potom, pokud budete chtít odfotit třeba Steam ID, IP a tak podobně, nick hráče pomocí screenu nebo snapshotu, tak to si ukážeme v příštím tutoriálu, takže se určitě koukněte. Tak, to by bylo pro dnešek všechno, jenom non-Steam hráči by to měli mít C, program files a tady Valve, potom už by Valve, že podle abecedy, Valve a tam už by měli najít tu svoji složku. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videotutoriálu. A to je všechno. Takže já vám děkuji a mějte se hezky. Čau.